známení s hrou Eurotrain Simulator, kterou hraju na mobilu. Zatím na začátku máte trať jenom z Madridu do Barcelony a tam je několik levelů, 15. Jako první pojedeme z Madridu z Atochy do Katalánie. Budeme zastavovat jenom jednou, že to je první level. Mělo by nám svítit sluníčko. Tahle hra má docela dobrou grafiku, ale znám i lepší hry, ale ne na mobil. Tak jo. Tak můžeme vyjíždět, máme zelenou. Tak jedem. Zatím máme jenom povolenou rychlost 45 km. Ale budeme mít už 90 za chvilinku. Tak už máme 90, ale za nějakých 450 metrů máme upozornění, takže tam asi bude potom červená. Naši zpomalíme. A ano. Bude červená, takže budeme muset zastavit. Většinou tady u té hry je blbý, že když je červená, tak zastavíte. A jakmile zastavíte, tak většinou hnedka tam skočí zelená. Takže to ještě vývojáři této hry moc nevychytali. Jako stojíme. Budeme čekat na zelenou. No. Protože čas, tak vám ukážu vlak, se kterým dneska jedu. Tak to je on. Šlo by to, ale na naše vlaky to nemá, naše jsou hezký. Z vrchu vypadá takhle. Koukám, že už máme zelenou, tak pojedeme. Jinak třeba, kdybyste znali nějakou lepší hru na mobil, tak mi ji napište, já si ji stáhnu a můžu vám točit. Už je jenom 60, toho jsem si nevšiml. Koukám, že jo, tady už je cílová stanice. Tak a tohle to bylo, takže tím jsme to dneska ukončili. Tak a dokonce teďka mě to těší velmi, protože mám jenom, že nemám ani penalty. Času jsme měli spousta, takže to se povedlo. Takže první level bylo to. Jinak tady jsou ještě tratě z Mnichova do Augsburgu a ještě z Milána do Paříže. Takže tímhle bych to dneska chtěl ukončit. No.